Krásný dobrý večer, dámy a pánové, vážení hosté. To škurňa vás je tady. Jsem ani nečekal na kumpána tady na domácího, že se tady vůbec chodí. To jste mě teda mile překvapili. Já jsem pro vás taky překvapení, nevím, jestli teda úplně milé, jo? Protože asi všichni tady čekali krásnou Brindzákovou a teď... Co už, no, tak nikdo musel zaskakovat, přátelé. Ale to, že jsem v dobrém kraji, tak musím říct, že jsem poznal dneska tady na záchodech. Hned historka, jen co než jsme začínali, tak jsem si skočil tady na Malou, musím říct. A byl tam tady jeden z vás, ale takový malý Ogara, tak tam tak spolu stojíme a močíme teda, že to tak řeknu.
A teď je mi to teda tady blbé, když tady vidím dámy v publiku, ale co už, tak já už to teda dovykládám. No a tak já jsem teda skončil dřív než ten mladý Ogara, to víte, dneska už jsou asi pro statici ve 20. A tak jsem si šel tak jako, že umýt ruce a ten borec normálně taky ukončil tu potřebu a prošel kolem mě. A já říkám, co pak mladý muži? A on na mě, co je? Já jsem říkal, no a ruce si mít nebudete? A on, jako proč? Já jsem říkal, no tak já jsem z kraje, kde i po malé potřebě si myjeme ruce. A on se na mě tak podíval a říkal, vítejte v kraji, kde si na ruce nemočíme. Tak jsem rád, že jsem v dobrém kraji, přátelé. A doufám, že se dneska budete bavit celý večer, hlavně díky té kapele tady za mnou. Kumpanovi muzikanti začali barunkou a teď se bude rozvíjet Poupátko, což bude premiéra nového valčíku Miloslava Procházky a pak Miloslav Procházka ještě jednou autorsky v polce Monika. Ne. Měl jsi to tam tak napsaný? No tak já nevím, tak si to uveď. Co bude? Tak Monika je Stanová. No takhle to mám, jak jsi mi to napsal. Teď to mám obráceně. Rozvíjí se Poupátko a Monika. Aha, to byla možná ta Brinzáková, já zapomněl, no nic.
nakonec to dobře dopadlo. Hlavně, že jste něco hráli. Že jedno co, hlavně, že něco hrajou. Tak, přátelé, jsme tady v tom předvánočním čase a pro mě to je takové období, kdy já rád teda, a zřejmě asi i vy, vzpomínáte samozřejmě na své blízké, možná i na ty, s kterými už se bohužel nepotkáme, že už se na nás dívají tam ze zhora. A já mám teda takhle svého dědečka, on byl pro mě vždycky studnice moudrosti, on byl valák z Horní Bečvy, takový rázovitý, já jsem po něm dobře stavěný, jak se říkává, ne tlustý, ale dobře stavěný. Pamatujte si to. A když budete říkat, to moderoval takový ten tlusťoch. Ne, tlusťoch. Dobře stavěný byl ten chlapec. A on mi dával spoustu mouder a dneska jsem tady další pochytil a já je docela sbírám. Jo? Tak děda měl takový docela dobrý, on mi vždycky říkal, Juro, vždycky si sebou ber tašku, protože nikdy nevíš, co ti kde dají. Tak to si pamatuju. Pak mi říkal takové ty klasické, Juro, nepij vodu, mráz tě roztrhá, že jo? To tady podle mě znáte velmi dobře. A Vlado mi dneska dal další radu, musím říct, když jsem ho slyšel, protože hned jak jsem došel, tak neřekl ani vítaj a rovnou mi vrazil flašku a říkal mi, život je příliš krátký na to, abychom pili špatnou slivovicu. A měl výbornou teda. No a teď se mi hodí teda další rada, kterou tady dneska vypustil Feromiko. On mě zabije, já dostanu potlamě dneska, ale já to řeknu, je to silnější než já. Protože já tím chci uvést teď sourozence Boženku a Zdeňka Baťkovi, protože budou zpívat píseň Keď jsem pole vláčil a za tím naším hájkem, teda doufám. A Zdeněk, prosím vás, je trochu indisponovaný hlasově. A teď jako poznáte to asi trošičku, ale prostě koncert ospívá, je tady pro vás, takže myslím, že pak zaslouží i dvojnásobný potlesk, ale on to dá, to se nebojte. A Fero Miko se na něj tak podíval a říkal, to chce pocikať. To bude dobré. Tak nevím, jak to chodí v kapele. Máš to jinak, nebo co? Zase to nerozumíš, tá jazyková bariéra. Ja som povedal, poď cikať. To chce pocikať. Ja som povedal, že aby išiel cikať, že tomu môže. Vycikať se. Dobře. To víte, já už jsem se narodil v roce 85 a už z té federace zažil strašně málo. Ale Cencul, Vankuš a Rušnovodič ještě vím. Takže já už jsem řekl asi všechno podstatné, přátelé, sourozenci Baťkovi, kdybyste je chtěli slyšet v plné parádě, ne že je dneska neuslyšíte, ale uslyšíte, tak mají tady CDčka, stejně tak i Kumpanovi muzikanti. Takže kdo ještě nemá všechny vánoční dárky? Už máte všichni nakoupeno. Kurňa, co jste to za dědinu tady za město? Ten nemá vánoční dárky, prosím tě, od každého 10 CDček, jo? Výborně. U východu, tak.